Ahojte lidi, mé jméno je Tobí, tady je Týnka. Čau. A dneska budeme hrát tenis. Jo, takže nezapomeňte se sledovat až do konce. A nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Jo, ať vám neujdou nový videa. Ano. Jak vám ujdou a nemůžete vědět, jaký nový video jsem natočil. A nemůžete to vědět, tak jdeme na to? Jo. Za 3, 2, 1. Jo a vlastně za kamerou je naše máma. Jo. Ale neřekli vám její jméno. Ani vám neřeknu, jí držet v tajnosti. Jo. Navždy. Ani. Pojď Tíno, rozehrávej. Rychlost. Ale teď jsem se nechytil. A tady tak, chytám. Teď ho chytám. Teď jsem jenom chytal. To je divný, že před kamerou se hejbuje jak atletický démon. Ale za kamerou jsem plná nicka v téhle hře. Věříte Týně, tak dejte like. Pokud nechcete mě, dejte odběr. Jo. Je? Sorry, no. Koukej Týno, ještě předtím, než to hodíš, koukej. Dobře. Nikdo? Nic nebylo. Teď bylo, dobrá. Teď je něco konečně. Já jsem hrozně upovídaný. Až to bude mít víc než jedno zhlédnutí, tak to se divím. Jo, děkuju jednomu věrnému fanouškovi. Like. Jo, napište komentář, jestli chcete, abych se odhalil. Když jsi se odhalil.